tomhle muzikálu jsme začínali s Jankem, to už je skoro 15 let zpátky, jako Hamleti, milovali jsme krásný Opélie. A když se to hrálo už na Broadway po 10 letech, tak už jsme hráli Krále, jsem věděl, co budeme hrát, až se to zase vrátí, protože to byl docela úspěšný muzikál, už třeba jenom proto, že byl krátký. Že jsme nezdržovali lidi nějakýma dlouhýma kecičkama a písničkama. Tak, další muzikál, já když jezdím, tak nemůžu zapomenout na mýho velice oblíbeného, to je asi slabý slovo, hudebního skladatele, to byl Karel Svoboda, který teda bohužel samozřejmě není už mezi náma delší dobu. A nebudu vás trápit Drákulou, protože to zpívá někdo. Líp nebo hůř, no. Hulkajovu, Marianovičko, Puk. Ale já bych vám rád zaspíval písničku z muzikálu Golem. Vlastně po tomhle muzikálu, po premiéře, Karel spáchal sebevraždu. A já když jsem si to teď nedávno pouštěl celý, tak nevím, proč tenkrát potom trpěl takovýma depresema, protože já si myslím, že ta muzika se mu tam povedla. Tohle je písnička, já nevím, jestli ten muzikál znáte, jestli jste ho viděli v divadle Hybernia, je to vlastně příběh dvou zamilovaných lidí, který rozdělila víra. Jedni věřili v Boha, druhý byli Židi, takže tam byl rabín a kněz, který proti nim stáli, ale vlastně ta Rebeka a Vojta se milovali, takže nakonec spolu skončili. A tohle je písnička, kdy Vojta čeká na Rebeku, která nepřichází. Branou Květa do nebes. Ve scénáři bylo napsáno Vojta, 20letý mladík, který ještě nepoznal lásku a sex. Já jsem říkal Oldovi Lichtenbergovému kamarádovi producentovi, říkal, jak to mám hrát 45, už jsem všechno zažil několikrát.
třikrát rozvedený, jak to mám hrát, tak napsali. Vojta, 32 let, který nepoznal sex. Láska, jak se mi pomohli. Tak vám děkuji. No nic, tak já bych poprosil opět dámy se převlíkly. A byli sladíčky vzadu. Takže mi to dělá. Tak, takže si dáme já vím. Minule jsem řekl, že jste si měli vzít tanga. Příhodně, protože budeme hrát tango. To byl chytnej. Ty jsi si radši vzala růži, ale mohla jsi si z toho sebrat tady tento. Onen, ten bazin. Tak. Morava! To by pak zvládlo prý. Byla ta písnička nemá 2 dní, ale takže nevadí. Písnička je z muzikálu Mata Hari, který se teď hraje na Broadwayi. Mimo jiné teda tituly. A tam mám zápornou roli, hraju, což asi by na Moravě vůbec nevadilo, každý den zcela opilého manžela Mata Hari. Ona byla daná jenom jednou v životě, že nevíte, měla 2 děti s ním, jedno jí umřelo a holčička jí zůstala. A já jsem byl vlastně jediný muž, který pak od ní odešel. Byl to poručík holandské armády. On si pak s ním rozešel, pak se kvůli tomu dítěti hodně dlouho soudili, oni pak samozřejmě popravili a dítě mu zůstalo. Tak, jmenoval se Rudolf McLeod a tohle je písnička, když se vrátí úplně náhodou, úplně nalitej domů. A škrtí matu. My už to půjdeme po druhý, protože nám se to strašně zalíbilo. A jedna z věcí, co mě Pepa strašně jako pomohl, mě pomáhal s moderacema, jo. A když mi říkal, musíš hlavně mluvit výstižně a krátce, jo. A co teď tam vzadu poslouchám, tak tady vypráví asi 6. příběh. Pohádky úplně. No, na to, že mám odpěvaný 2 písničky je 6. příběh, tak to se možná odlí. Moc mu nevěřte, jo. Ne, tak můžete se na to přes podívat. Já říkám, jestli chcete vidět Mata Hari, stačí první půlka. To jsem jenom první půlce. Tak můžete jít na pivo, nebo ne, no, že pak už to není ono. Tak jo, tak jdeme na to. Takže ta písnička se jmenuje Lépe je dál jít sám. A tady vás, holky, poprosím, abyste tam teda začali to zase trošku vrzat. No, tak jdeme na to. Tak. Musí každý dávat, nekonec, já teď se trhnu